Tak, dobré odpoledne. Mé jméno je Václav Makeš a byl jsem pozván, abych tady mluvil a říkal jsem si, o čem mluvit. A na zahraničních blozích se poměrně často, poslední řekněme rok, dva, tři, mluví o feature togglingu. Co mi vadilo, když se o této programovací technice mluví, že se o ní mluví strašně sofistikovaně, že se o ní mluví, že je strašně jako složitá a že vlastně není pro normální programátory. Tak, chci ukázat, že vlastně můžeme začít prakticky dneska večer, až se vrátí po těch dvou, třech pivkách a normálně to nasadit na produkci a nebude vás to bolet, bude to jednoduchý. Jo. Když budu ukazovat příklady, tak to budu ukazovat z prostředí aplikace Supportbox. Supportbox je SASová aplikace, která řeší customer care. Můžete si to představit na typickém příkladě, kdy máte e-shop a jeho zákazníky. Na e-shopu jsou lidé, kteří vyřizují reklamace, vyřizují nekompletní objednávky, vyřizují faktury a podobně. Na druhé straně zákaznicím píšou e-maily, hele, v objednávce mi chybí tohle a tohle. Je to vlastně takový, zjednodušeně řečeno, chytřejší Gmail. Jo, management mě za tohle tvrzení asi roztrhl vejpůl, ale můžete si to tak představit. Prostě e-mailová komunikace pro celé týmy. Jo, většinou o 2, 3, 10, 20, možná už i 30, 40 lidech. Takže mailing. Management přišel ale s tím, že řešení zákaznické podpory není jenom mail. To ano, to bylo pro začátek, když byl minimální produkt, ukázal se, že ta myšlenka je validní, že lidé chtějí český produkt, že se jim líbí a že jim dává smysl v pojetí, v jakým ho dodáváme. Ale management se rozhodl, že dodáme další. Dodáme komunikaci po telefonech, to znamená, že když zákazník zvedne telefon a naštvaně volá na zákaznickou linku, hele, jak to, že mi toto PPL-ko toho 22. prosince nedovezlo balíček, který já chci dát manželce k Vánocům. Jak to, že to neubylo? Jo. A chceme řešit i chat. Vlastně ty samé dotazy budou padat i do webových chatů. Když si představíte e-shop, tak dole vpravo spousta e-shopů má okénko, kam můžete live napsat. Co my jsme v Supportboxu řešili? A proč jsme to řešili přes feature toggling? My jsme potřebovali nasazovat tyhle ty velké featurey. Říct si prostě, ano, máme mail a máme k tomu například chat. Ale ten chat vlastně znamená pro nás to, že ta aplikace je najednou skoro dvojnásobně velká. Nemusíme řešit jako znovu billing, nemusíme řešit zakládání, registrace, loginy. Ale ta business logika, co je zatím, že získáváme jednotlivé messages z těch e-shopů, nějak je zpracováváme, jsou tam formuláře a podobně, tak tohle to celé se musí naprogramovat znova. A ta logika je obrovská. Když se to plánovalo, tak se říkalo, že to bude na 4 nebo 5 měsíců práce. Jo? Druhá věc, co jsme řešili, tak produkční testování. Když přijímáme ty e-maily, tak potřebujeme například detekovat spamy. Když navrhneme nový algoritmus, který bude detekovat spamy a my ho nasadíme, tak a uděláme to špatně, ten nový algoritmus, tak můžeme strašně moc lidí naštvat, protože můžou jim začít přicházet e-maily, které jsou očividně spamové, v poslední době třeba hromady e-mailů z Číny. A v horším případě jim začnou padat do spamu e-maily s objednávkami, s fakturami, s reklamacemi. A potom ten zákazník bude nějakým dalším kanálem je urgovat, jak to, že jste mi nevyřídili reklamaci, kde je můj balíček. Takže my jsme potřebovali řešit produkčně, protože nemůžete si posílat třeba e-maily zákazníků na testovací prostředí, viz GDPR. Potřebujeme to testovat vlastně na těch produkčních serverech, kam chodí všechna ta korespondence a potřebujete porovnávat jedna ku jedné, jak fungoval starý algoritmus a jak fungoval nový algoritmus. K motivaci. Nebo motivace jako takové je několik dílčích kroků. Můžeme ji mít jako my technici, můžeme ji mít lidé, kteří vlastně s tou aplikací jako pracují, nebo management, který rozhoduje, co se bude dělat, jak se bude dělat. My jako technici, když budeme nasazovat novou feature, například chat, a je to práce na půl roku, tak si asi umíte představit, kolik to může být komitu. Nebudou to 3-4 komity, nebo respektive neměly by to být 3-4 komity. Budou to stovky komitů třeba u nás, u vás to může být klidně ještě víc. Když si budete dělat feature branch, pojedete bokem, takže budete mít master, který budete mít nasazený na produkci a bokem si prostě budete dělat postupně ten chat. Budou se vám tam hromadit komity, v lepším případě si vždycky stáhnete nový master, začleníte si ho do
vlastní feature branche a potom přijde ten okamžik, když řeknete, já to chci nasadit. Tak co teďka vznikne? Pravděpodobně budete muset vyřešit hromady konfliktů. Když budete programovat prostě půl roku, budou to stovky komitů, co s tím uděláte? Jo, jako to začlenění, to sloučení těch změn může trvat prostě třeba den, dva, tři, uděláte to blbě, pojedete znova, nebo uděláte to jinak. Když to sloučíte, tak to dáte kolegovi, nebo dvou, ať se na to podívají. Udělají vám code review. Takže na těch několika stovkách komitů půjdete a kolega přijde a řekne, tady se mi nelíbí odsazení. Ale opravdu bude na těch několika stovkách komitů koukat, jestli je všechno opravdu bezpečné, jestli prostě tam není SQL injection, bude koukat, jestli ta architektura je správně navržená, dokáže to vůbec pojmout. Stovky komitů to můžou být desítky tisíc řádků kódu. Ale na code review tohle to je, řekněme, silnější kafe. Když už to projde i tím code review, které bude dost možná pochybné kvality, tak přijdete na nasazení. Velké firmy, nebo banky, řekněme, si můžou dovolit napsat svým zákazníkům, hele, sorry, my teďka prostě třeba 12 hodin nepojedeme, nebo nepojedeme celý víkend. Jo? Můžete to udělat se svou aplikací vy, můžete svým zákazníkům třeba teďka v prosinci, pokud děláte například e-shopy, říct, hele, promiň, o víkendu aplikace nepojede, protože my nasazujeme novou verzi. Nemyslím si. My určitě ne, protože když my bychom to udělali teďka s mailama, tak by nás ty zákazníci roztrhali, protože jsou skupiny zákazníků, kteří odbavují ty e-maily do večera, třeba do jedné, do dvou, do rána. Oproti tomu jsou někteří zákazníci, kteří si přistanou a už na pátou, na šestou hodinou sedí u počítače, aby vyřešili všechny reklamace, aby ten zákazník byl maximálně spokojený. Nasadit novou verzi může znamenat několik kroků. Může to pro vás znamenat například jenom release nového kódu. Jo, takže pravděpodobně používáte bezvýpadkové deploye, doufám, kdy jenom prohodíte symlinky, nahodí se nový kód. To je jednoduchý. Jo, můžou tam být databázové migrace. Kolik databázových migrací uděláte za půl roku? Jednu? Spíš ne. Můžou to být desítky a můžou se zpětně jakoby mít různé konflikty. Potřebujete třeba doplnit data. Zase, bude to něco, co velmi pravděpodobně můžete odrovnat třeba aplikaci. Další věc, nemusíte to třeba dělat jenom sám, můžete potřebovat součinnost dalších lidí. Můžete třeba potřebovat adminy, aby vám nasadili nové servery, aby vám na nějakém serveru povolili porty, aby vám dali hlídače na to, že třeba poběží někteří démoni nám, třeba Node.js. Tak, jednodušší by bylo to dodávat všechno po celcích. Říci, ne, já nebudu deployovat celý ten půl rok naráz, ale já si to tam jako všechno postupně dám, postupně si to nahraju na produkční server, ale nikomu to neukážu. A nebo si to ukážu jenom sobě, ale zároveň si to budu testovat. Ukážu to třeba managementu. To znamená, že management, který ano, naplánoval velký blok práce, třeba na celý půl rok, rok, tak najednou uvidí ten progres. A na základě toho, že ho uvidí, tak dokonce může říct, hele, my jsme to naplánovali blbě. Takhle, když si to prostě zkoušíme live, nedává to smysl. Pojďme a prostě upravme to. Zasáhněme do toho vývojového cyklu a řekněme, tady to má být trošku jinak. Přesně tak, jsme ve Scrumu, v Lean, co tady popisoval ráno. Víte, Ježek, a zároveň, co popisoval z MOLu, nevidím, ale že měli nastavenou kukinu pro lidi z testování, mám dojem, kdy vlastně si nové komponenty, které byly napsány ve Vue.js, tak si je testovali jenom pro sebe. Dělali to 1,5 roku a fungovalo jim to. Jo, tohle to přesně je feature toggle. Sice přes kuky, což můžete vysvětlit managementu, jak si ji nastaví. Někteří to budou brát, někteří řeknou, že ne. Když to budete chtít testovat na mobilu, zase je tam nějaký problém, který můžete nebo nemusíte chtít řešit. Když management přijde a zjistí, že vlastně tohle to může mít live a může mít po částech celou tu aplikaci, ne celou jako celek, ale vždycky kousíček nadeployovaný, řekněme, iteračně každý den, to, co prostě si doděláte, otestujete si, řeknete si, ano, tohle to je v pořádku, nasadíte na produkci, uděláte všechny nezbytné kroky, to znamená, upravíte databázy, přidáte servery, cokoliv je potřeba,
tak management se na to může podívat, ale zároveň může jít a říct třeba svým prioritním zákazníkům, hele, pojďme to testovat spolu. Nebo ty zákazníci můžou za managementem přijít sami, protože se třeba o tom zmíníte na konferenci a oni řeknou, hele, mě to nevadí, že to prostě je rozdělaný, chci si to vyzkoušet, prostě pojďme to spustit společně. Na vlastní dev server je pustit nechcete většinou, nebo alespoň my je nepouštíme, protože je to tam rozkopané, chybí tam opravdová data, to znamená, že oni by tam třeba neměli vlastní e-maily a je to velmi nekomfortní. Proto je pouštíme do produkčního prostředí, kde to otvíráme několika málo vybraným zákazníkům. Od těch zákazníků potom dostáváme feedback. Ten feedback může být dvojího typu. Může být prospěšný pro nás, to znamená, že tu naši myšlenku nebo myšlenku managementu na feature rozvíjí dál a posouvá ji tím směrem, který bude prospěšný všem uživatelům. Na druhou stranu může být nějakým způsobem ubíjející, protože když nasadíte úpravu a měli jste třeba backlog o 500 tascích a nasadíte z toho 100, tak ty uživatelé přijdou a budou vám bombardovat podporu s tím, že jim chybí ještě tahle ta důležitá feature, ale vy o ní víte a tahle ta důležitá feature a vy o ní taky víte. Takže zbytečně ztrácíte čas nad tím, co už jste vymysleli. Takže je důležité opravdu vybírat si zákazníky, kteří vám jsou schopni dát ten feedback takový, aby pro vás měl smysl a zbytečně vás to nezatěžovalo. Podpora může být tím místem, které bude mít z tohohle přínosu pro nás, pro programátory, hlavně pro operation lidi, bude mít největší bolehlav, protože na ně budou chodit všechny dotazy. A jak to, že tuhle tu feature nemáte v dokumentaci? No a jak to, že to ještě není? Teď vlastně vizuálně už to všechno funguje, tak proč to prostě nespustíte? Jo. Ono to jako vizuálně fungovat může, ale prostě třeba ty démoni, co máte na pozadí, tak jsou, řekněme, napsány jenom, aby fungovaly. Jo? Takže třeba budou fungovat jenom pro malé množství zákazníků. Ale když to pustíte produkčně pro všechny, tak by to prostě padlo a vy to víte. Jo? Tohle to potom musí komunikovat ta podpora dál vašim lidem nebo vašim zákazníkům. K samotné implementaci, což může být nejzajímavější, ale bohužel vlastně feature toggle, co to je jenom ifka. Jo, představte si prostě, pokud nastane vhodná konstelace hvězd, prostě bude splněny všechny podmínky, co potřebuju, takže například přijdu na tu produkční aplikaci přímo já, tak tu feature chci vidět. Chci, aby se zapla, chci, abych s ní mohl interagovat, aby se mi propisovaly data. Ale nikomu jinému nechci. Jo, nechci, aby ji viděli všichni zákazníci. Takže implementace je ifka. V kódu pak může vypadat takto. Říkal jsem, že support box je SASová aplikace. To znamená, že zákazníci mají accounty a ty accounty samozřejmě mají nějaké IDčko. Takže když prostě přijde management, bude mít IDčko tohle, tak vy můžete nějakou vaši super feature zapnout tím jenom, že prostě porovnáte, hele, je ten aktuální přihlášený uživatel z téhletý firmy a když jo, tak mu to zapni. Ale když ne, tak prostě nic nedělej, přeskoč to, nezapínej to, nebo prostě to ignoruj. Na Slacku od pana Radoslava, já nevím, jestli tady je, nedohledal jsem, jak se přímo jmenuje, tak byl dotaz, co na to používáme za knihovny. My třeba osobně v Supportboxu nepoužíváme na to žádné knihovny. My jsme šli cestou, že jsme řešili ten problém. My jsme neřešili, že chceme prostě dělat feature toggling. My jsme jenom řešili, že tu feature, ať se jedná o chat a nebo o telefony, chceme průběžně nasazovat na produkční server a chceme to ukazovat vlastně napřed jenom sobě, potažmo potom, když přišli zákazníci, tak zákazníkům. Takže udělali jsme jednoduchou servisu a při jejím návrhu a postupném vylepšování jsme měli několik malých kritérií. Nejdůležitějším byla udržitelnost. Když si představíte předchozí kód a měli byste na několika místech takovéhle podmínky, tak byste se z toho mohli zbláznit. Protože za prvý, těch feature můžete mít několik. To je, management řekne, že chce chat, že chce telefony, mezi to se třeba řeší lepší spamový filtr a tyhle ty feature se můžou naskakovat. Můžete ten kód, nebo můžete testovat na několika místech. V jednotlivých servisách, například v detekci spamu, jestli ta feature je zapnutá, případně použijete nový algoritmus. Na jiné úrovni, například na fasádě, kde budete logovat jenom, že se třeba e-mail zpracoval a jestli se tam detekoval nebo nedetekoval spam, tak tam si budete chtít zalogovat informaci, jestli ten
e-mail byl detekován novým nebo starým algoritmem. Budete to chtít ukazovat určitě v šablonách, jo? Zobrazovat třeba některé bloky, například pro nás chatu, nastavení, interakce, které budou jenom pro ty určité uživatele. Zároveň budete chtít testovat. Budete chtít ty servisy, například pro detekci spamu, mít stále pokryté testy. Neřeknete si, že tak teďka tady něco zkoušíme, tak vypneme jednotkový testy. Ne, vy to prostě chcete zkoušet pro obě podmínky. A vždycky prostě ten parser těch e-mailů musí fungovat. Nemůže se stát, že se prostě rozbije. U nás to pak může vypadat například takto. Zavolá se nějaké orákulum, nějaká servisa, na které se zeptá, jestli je zapnuto, řekne se, který feature flag, což tady to můžete ještě obměnit, a podle toho se jenom řekne, ano, chci tu feature zapnout, nebo ne, nemá to pro mě smysl. Samotná implementace může být takto jednoduchá, že samozřejmě přes dependency injection si pak budete vkládat servisu, feature toggle service, nebo ideálně, když pojmenujete bez toho servis na konci. My si tady vytáhneme aktuálního uživatele, aby jsme věděli hlavně, která firma, to znamená ta company ID nebo account ID to je, detekci prostředí, protože účty na vývojovém serveru a na produkčním serveru, třeba pro management, mají různé identifikátory. A potom jenom řekneme nějakou logikou, jestli pro ten webový chat má být pro daného uživatele funkce zaplá nebo vyplá. Tady, tohle je starší způsob, který máme, ale jak tady mluvil Ondra Mirtes, tak doporučuji spíše tu metodu pojmenovat rovnou, jestli je prostě zaplý webchat. Jo, nemít to ve flagu, ale mít to rovnou v tom názvu, protože když potom budeme odstraňovat ten feature flag, řekneme, že ano, ten webchat už je v tom stádiu, že je production ready, prostě zobrazíme ho všem zákazníkům, všechno prostě už sedí, máme to otestované, strašně se nám to líbí a chceme to pustit všem, tak my jenom vezmeme, tu metodu smažeme a PHP se nám pohlídá, jestli náhodou ještě nevoláme někde jinde, což bychom určitě neměli. Pro šablony, Latte nebo tady zrovna Twig, to vlastně vypadá úplně stejně. Jenom v podmínce řeknete, co chcete za feature flag a podle toho prostě se rozhodnete, co uděláte. Konfigurace zase použijete tu jednu servisu, určitě neduplikovat ten kód, mít prostě tu jednu logiku vyčleněnou v samostatné službě a ta služba bude zodpovědná za to, že se vždycky správně rozhodne, komu tu feature zapnout. Nikdo jiný, jediná služba. Konfigurace. Jak jsem ukazoval na předešlých slidech, tak my to máme natvrdo v té dané servise. Je to daný tím, jak jsme prostě přistupovali, že my jsme neřešili nějaký jako feature toggling. My jsme řešili, že chceme vyřešit daný problém. My to chceme ty dané bloky, nebo funkce celé celky, zapínat jenom vybraným zákazníkům. Takže jsme to prostě implementovali jako natvrdo. Druhá možností, nebo další možností je buď to mít konfigurace. Tyhle dvě volby jsou, nebo mohou být pro vás špatné z důvodu, že například musíte udělat redeploy. Jo, nám to nevadí, protože deployujeme několikrát denně, ale pokud by to pro vás byl problém, nebo například by to potřebovalo ovládat management nebo někdo prostě z vedení, tak může být vhodnější například použít databázy. Ale jenom v případě, že prostě to má pro vás smysl. Jinak by šel prostě nejjednodušší cestou. Další možností je použít nějakou chytřejší aplikaci. Tam jediné, co řeknu, tak určitě počítejte s tím, že ta aplikace může spadnout. To znamená, nevrátí vám result, anebo bude mít obrovský jako timeout, nebo response time. To znamená, že třeba každý request by se vám najednou načítal o 5 sekund díl. To určitě nechcete, protože jako nechcete vysvětlovat zákazníkům, že je tam něco špatně, ale není to špatně na vaší straně, ale na straně třetí služby. Client-side JavaScript, který vlastně jediný pro nás teďka řeší jakoby feature toggling, tak jsme udělali úplně jednoduše prostě z toho Twigu, nebo pro vás zlaté, jsme si řekli, že do data atributu jenom nasypeme, jestli ta feature pro daného zákazníka je zaplá nebo není zaplá. Neřešíme, že ten zákazník vidí nebo nevidí celý ten JavaScript. Jo. Protože když nasazujeme ten daný celek, tak se před ním dělá code review a ten kód vždycky musí být bezpečný. Jo. Z toho neslevujeme. Ano, nemáme celou feature, nemáme celý třeba webchat nahraný na serveru, ale ten kód, co se dostane do masteru, protože se nasadil na produkční server, musí být bezpečný. Nemůžeme prostě tam nechat číst cizí maily, což je asi jako nejkritičtější.
pro testy, které jsem zmiňoval předtím, tak můžete například přes Mockery si udělat jenom mock a říct si, ano, teďka chci se zrovna testovat s use casem, kdy ten feature toggle je povolený a chci, aby mi to testovalo tak, anebo ho vypnu. Jo, určitě v těch testech mít obě varianty, se zapnutým i s vypnutým, ať vám to prostě neselže na jedné z těch variant jedné té části uživatelů. Pro tu udržitelnost dlouhodobě za mě je dobrý mít těch feature flagů co nejméně. S tím souvisí používat je jenom tam, kde mají smysl. Feature flag u nás bereme tak, že je jenom dočasným řešením. Takže když třeba na e-shopu budete mít dopravu zdarma, tak určitě bych ji neřešil přes feature flagy, pokud se to nejedná jednou za 10 let. Pokud je to prostě periodická akce na třeba Black Friday a Heureka den dopravy zdarma, tak bych to zakomponoval do business logiky. To znamená, vsadil bych to do té vrstvy, té architektury vaší, která řeší objednávkový proces, řeší cenu dopravy a její způsoby. Nedával bych to do těch feature flagů. Popisný název asi nemusím ani zmiňovat. A odstraňovat při nejbližší příležitosti. Aby se vám nestalo, že management řekne ano, teďka to je prostě košer, vy jako technici řeknete ano, z technického hlediska je také všechno v pořádku, můžeme to pustit všem zákazníkům, tak abyste prostě nešli jenom do toho, do té servisy a neřekli prostě ano, je to webchat, tak return true, zapni to všem. Jo, protože v tom kódu byste si zbytečně zvyšovali komplexitu. Měli byste tam hromadu efekt navíc, který už by nedávali smysl. Jo, prostě byla by to tautologie, vždycky by se prostě vracel true. Takže tohleto refaktorovat, odstranit a udržet jich co nejméně. Martin Fowler řekl, tohleto se mi nedokázal jsem úplně přesně najít, z jakého to bylo zdroje, ale našel jsem to v třech dalších, co ho citovali. Že feature toggling je skvělá věc, pokud neexistuje jakoby lepší řešení, pokud nemůžete prostě si tu logiku zabudovat do vašeho, do té architektury, do té business vrstvy, tak ano, použít feature toggling, ale jenom pro tyhle ty opodstatněné případy. Nemít to prostě někde víc. Feature toggling můžete použít na hromady dalších věcí. My jsme ho nepoužili, zatím jsme ho nepotřebovali, ale postupné nasazování. Řekněme, že pro všechny ty uživatele, takže ty accounty, chci postupně, řekněme po procentu, nasadit nějakou novou feature. Proč bych to chtěl dělat? Například kvůli výkonu, protože můžete mít nové featurey, které mají nějaký dopad na výkon, ale vy nejste schopni přesně predikovat, jaký ten dopad bude. A když byste tu feature pustili najednou všem uživatelům, tak se vám krásně může stát, že vám prostě schoří server. Nebo když budete v AWSku, tak prostě se naškálujete do ošklivých částek a zase faktura nebude hezká. To samé může fungovat pro odstraňování. Řeknete si, že třeba ve vašem vizuálním rozhraní v UIčku jsou tlačítka, které se prostě nepoužívají. Tak můžete udělat to, že postupně po 1%, třeba já nevím, každou hodinku 1% uživatelů, tu feature odstraníte. Schováte to tlačítko nebo potom úplně odstraníte. Můžete to použít pro AB testing, což vlastně jsme udělali i my, když jsme testovali nové filtry na spamy, kdy jsme si nechali zapnutý starou detekci spamu, novou detekci spamu, obě tyhle ty informace jsme si logovali pro vybrané účty a tam, kde byla neschoda, tak jsme se dívali, jestli ta nová detekce spamu nedetekuje špatně e-maily, to znamená ty, které by třeba byly objednávkové, anebo oproti tomu, jestli nepouští zbytečně moc spamu jakoby do klasických schránek. A poslední věc, poměrně rozumná a zajímavá, může být časové spuštění. Když třeba marketéři budou dávat feature, hele pozor, v pátek ve 12.00 budeme spouštět tuhletu extra bombastickou věc a udělají k tomu kampaň, například třeba i reklamu do televize, tak jako je možnost, že prostě u toho bude sedět programátor a operation, který prostě v 11.55 sednou a udělají deploy. A snad to vyjde jako na poprvý. No, spíš nevyjde. A nebo tam budete mít zase jednoduše jenom ifku a porovnáte si, hele, už jako nastala ta doba, aby se to zaplo všem, nebo té skupině lidí. Jo, takhle jednoduchý to je, nehledat zatím složitosti. Tak, doufám, že se vám to líbilo.
poprosím vás o feedback, buď to teďka klidně napřímo, nebo mě můžete dohledat a napsat na www.vaclav@makeš.cz a teď už vás poprosím o dotazy, co budete mít tady.